naše posluchače, tady na víkend. V sobotu polojasno 23 stupňů Celsia. Ty, to bude něco, konečně. Včera jsem objevil takovou pěknou písničku, nevím, jestli máte v playlistu, ale můžeme zkusit. Friday Dopamin Re-Edit. Pepo. Neuvěřitelná věc. My máme všechno tady na Kisu. Povinně jako budíka tohle. Je to hezký. Děkujeme vám moc. A teďko pojďme zase na další hudební přání. Stanley. Čau, čau, Báro a Romané. Moc bych se chtěl poděkovat za včerejší úplně super, nejlepší opět pecka den. Už aby byl konečně svět v pořádku a prosím, zahrajte nám, ať můžeme pokračovat v tom stejném rytmu. Píseň od Jamies de Lemon, Du Monde, Binary Finale 1998.
Ale to radši zpátky peru úplně jinudy, ty vole. To si podívám, jestli nevede nějaká jihlačíc. Počkej, jak se nadělu na jeho. Ta byla plný 8. Tyjo, tady těch ještě můžená vozovka. Čuráci už jste z duru. Ale Srnka. Je to Srnka, ne? Tam žere. Ne. No, která utíká. Měla by ještě jedna. Nějaká ještě jedna firma, jo, to bude tamhle ta nahoře. Ty vole, proč oni tady mají takový vybrdaný cesty, ty vole. Tady je.
Mám už hubu. No tady, jsme tí prdavě světa. Ty pičo.